když to musí být. Zora! Se válí v postelu. Zlepšuje své rozměry. Syna, Pavlu, co si hledáš? Čtvrtek, už to našel, kretej. Pátek, dělá trochu spadlé, sobota. Znamená to se nezvotá, nedělá. Až jednou budete chtít navštívit pana Cecila Brůma, nechoďte k němu v neděli. Určitě nebude doma. On ani dům. Jsou totiž na procházce.